A hezké ráno, přejeme i všem tady do studia, je nás tady teď hodně, ale hlavně je tu s námi Tatiana Makarenko, ředitelka Miss Ček Republic. Hezké ráno. Dobrý den. Hezké ráno, tohle je polovina finálové desítky. Michála Macháčková, Hana Dětková, Adéla Maděričová, Kristýna Pišková, taky Terezie Jastr Zemská. Hezké ráno, holky. Dobré ráno. Dobré ráno. Slyšíme. Bylo to synchronní, hezky, hezky, už to máte nacvičené i zdravení. Uh, Taťáno, kdy a kde budou diváci letos moci sledovat finále Miss Czech Republic? Už tuto sobotu budeme na TV Nova Fan mít přímý přenos, takže budu velmi ráda, pokud 2020 zapnete svoje televizní obrazovky, kde bude vlastně soutěžit nejenom tato pětice, ale také další pětice, kterou teda uvidíte v druhém vstupu. Abychom holky taky slyšeli, tak musíme mít toto. <laughs> jistě, jistě. Dámy, je to vaše. Uh, my vás nebudeme představovat, pojďte se představit sami, protože i to je součástí MIS. Vlastně je to takový trénink, trénink na finálový večer. Tak krásné dobré ráno. Jo, to jede. Krásné dobré ráno. Mé jméno je Terezie Jastřemská, je mi 21 let. Pocházím z Karviné a momentálně žiju v Praze. Studuji v dálkově v Ostravě obor se zaměřením na malý a střední podnik. Krásné dobré ráno. Ve jméno je Kristýna Pišková, je mi 23 let a jsem studentkou na právnické fakultě Univerzity Karlovy. A protože se ráda učím novým věcem, studuji také druhou školu obor Business Administration v Rakousku. Pocházím tedy z Třince, ale momentálně tedy se vyskytuji hlavně tady v Praze a ve svém volném čase ráda hrají na housle nebo na příčnou flétnu. Holky, uh... Takhle, aby jsme to stihli, protože toho času není moc, tak poskočíme dál, protože protože vy to budete tohleto všechno moc vidět zítra a to v sobotu na gala večeru v Pražském fóru Karlín. Budete to moc taky sledovat na Nova Fun. Řekněte nám, je mezi vámi nějaká rivalita, protože takhle to vypadá, že jste nejlepší kámošky. Je to tak i v reálu? Takhle, řeknete, že ne, nebo k nám budete upřímně? <laughs> Budeme k vám upřímné, abych řekla, že kamarádky rozhodně jsme a určitě sami ze sebou musíme vycházet, jelikož máme spoustu soustředění a byli jsme spolu v podstatě půl roku v kuse. Každý týden jsme měli vlastně soustředění vždy o víkendu. Tatiano, v čem bude ta letošní řada jiná? Tak za mě si myslím, že 13. ročník pro nás je velmi šťastné číslo nejenom protože jsme tady u vás vlastně na televizi Nova, ale také si myslím, že všechny naše vítězky už z lonských let vlastně byly absolutně skvělé na světových soutěžích. A talent ta nádherná desítka dívek opravdu předvede, že české dívky jsou krásné, ale také inteligentní, protože všechny vlastně studií studují vysoké školy a opravdu mají co nabídnout, mají přesah. Takže rozhodně to bude i velká show. Obecně bude Dara Rollins vystupovat na začátku openingu, Monika Bagárová potom bude zpívat na na finálovém večeru na konci, takže myslím si, že obecně tam bude i spoustu zajímavých tváří, které budou participovat na tady tom finálovém večeru. A Ondřej Novotný, kterého znáte ze Survivoru, bude náš gala večer uvádět společně s Inou Pohajkovou. Kdybychom se zaměřili na ten večer jako takový, čekají nás různé disciplíny, nebo vlastně jak to bude probíhat? Samozřejmě, máme tam soutěžní disciplíny, my tomu říkáme takové povinné jízdy. A co se týče soutěžní disciplín, plavky máme, takže doufám, že potěšíme nejenom pány, ale také i dámy. Co se týká dalších disciplín, máme tam takový vlastně Head to Head Challenge, což je taková řečnická jakoby soutěž, nějaký interview. Dívky si vytáhnou otázku, na kterou musí zodpovědět. co otázku neví dopředu, takže za mě si myslím, že to bude zajímavé. A máme tam fashion show Filipa Plain. Na světoznámého návrháře, myslím si, že netřeba představovat, a večerní šaty také samozřejmě na úplný závěr. Holky, dneska tady s Romanem Stašou děláme kachnu, tak počkejte, za chvilku si budeme moc společně dát. E, ne, jak to vypadá s vaším jídelníčkem? Musíte to hlídat nebo si můžete dát takhle kachnu? Protože Roman tady zmiňoval, že tomu nevěří, že byste si dali kachnu. Já teď nevím, jestli to mám říct úplně upřímně. 100% úplně upřímně. Pan Pospíšil před chvilkou říkal, že si croissant, tak co si půjdeš dát ty? A, tak spoustu holek tady mělo právě svíčkovou, nebo mýváme i hamburgery, celé kuře, ale samozřejmě musí se to vyvažovat. Tak, Takže to vyvažuje? Sportem. Je takhle, takhle. Dobře, tak jo, tak můžete jít vyvažovat, <laughs> ať to na ten finálový večer je co nejlepší, ta forma. Moc vám děkujeme, za chvilku teda uvidíme druhou finálovou pětku. I vám zatím děkujeme a uvidíme se za, za malý moment. s mm -hmm. je tu Tatiana Makarenko. Hezké ráno. Dobrý den. Hezké ráno. Ředitelka Miss Czech Republic. No a teď tu vítáme i druhou část finálové desítky. Přátelé, právě teď přichází Karolina Siroťuková, Kristýna Malířová, Zuzana Klečková, Markéta Merviková a Mariana Bečková. Hezké ráno i vám, dámy. Takhle si dámy přichází pro svoji kachnu. Dáme si? Jo. Jo? Ochutnáte? Jo, tak Roman, jestli... Dobrý, dobrý. Super, si můžeme připravit jedno sousto. Jinak ale teda v sobotu finálový večer, tak tam už to asi bude v trošku přísnějším režimu, je to tak? Nebo jak to bude probíhat od rána? Můžu jak? Určitě. Je. tak máme nácviky. Každý den nacvičujeme vlastně dneska poprvé ve Forum Karlín a zítra máme od rána už generální zkoušky. Musíme si všechno vyzkoušet, jak nám všechno pasuje, šaty, plavky a tak. To jsou ale přípravy už na ten finálový večer, co přípravy, které byly týdny předtím. Jak vypadaly? Tak vlastně my se připravujeme už šestý měsíc teď, vlastně semifinále bylo už v listopadu. Připravujeme se hlavně psychicky, bych řekla, abychom byli v co nejvíce duševní pohodě, abychom byli šťastné, pozitivní a plné energie. Jen jedna z finalistek je stejně vysoká jako my dva, ale alespoň jedna. Uh, <laughs> ano, jaké jsou teda podmínky pro to, aby se holky mohly přihlásit do Miss České republiky? Tak vzhledem k tomu, že nemáme vlastně výškový žádný parametr, který by měl být jako nejmenší nebo nejvyšší, takže naše děvčata jsou. Uh... Ne, nechci říct malé, ale jsou středního vzrůstu vrů, jako většina asi žen v České republice. Tohle jako je třeba střední ka... vzrůst? Určitě nejsou malá. 172 cm máme nejnižší finalistku a nejvyšší 184, no. takže... Samozřejmě je to i nahoru, i dolů velmi různorodé. Hledáme spíše osobnosti zajímavé, než vyloženě jenom o tom, aby jsme koukali na výšku a míli dívek. To už si myslím, že je dávno pasé, takže hlavně by měla být nejenom krásná, ale také samozřejmě skvělá osobnost, inteligentní a měla by mít nějaký ten přesah. Tatiano, naše Tereska Jandová nás donutila se zeptat na otázku, jestli je nějaký věkový limit, do věkový? kterého se může zúčastnit případně. Věkový limit teda už je, je to 17 až 26 let, protože vlastně kopírujeme pravidla světových soutěží a ty to mají takto dáno. Hmm. Tak nic, řídíme <laughs> terce, nevadí. V čem bude letošní ročník jiný, výjimečný? každý samozřejmě mi tuto otázku pokládá. Já vždycky tvrdím, že každý ten rok je skvělý a jenom, jenom každý rok lepší. Takže za mě rozhodně tady ten třináctý ročník bude větší, minimálně o 2-3 levly. Takže budu doufat, že se vám to bude líbit, protože si troufám říct, že finálový večer opravdu bude show. Bude to 90 minut zábavy v krásném prostředí Forum Karlín, velkolepá stage. Bude to 400 metrů čtverečních ledek, což nikdy zatím v České republice žádná soutěž krásy neměla. Takže to opravdu bude bude velkolepé. Moderuje to Ondřej, ale novotný. Ano. Je to tak. Kdo další? Ina Puhajková hmm. bude v backstage, budeme mít televizní backstage, kde budou další rozhovory s vystupujícími finalistkami, účinkujícími, takže Ina bude spolu moderovat a a ti to dva? Ať ano, budou se nějakým způsobem moci zapojit i diváci do hlasování? Máme jeden titul, který nevolí porota, to je Miss Popularity. Máme to hlasování na našem webu www.miss.rep.cz, kde můžete hlasovat až do skoro úplného konce finálového večera. Holky, ještě se pojďme podívat zpátky na ten Zanzibar, kde jste měli soustředění. Tam to probíhalo jak? Byla to dovolená? Nebo se makalo? Za mě teda dovolená určitě ne. <laughs> Měli jsme spoustu focení, nácviků, hlavně teda e, medailonky jsme natáčeli, které jste mohli vidět tady v mezidobí, mm -hmm. které byly prostřihem tohoto vysílání, ale každopádně našli jsme si jeden, dva dny, kdy to bylo trošičku volnější, kdy každá z nás měla volnější program a bylo to úplně úžasné. Moc děkujeme za tu možnost, protože Myslím si, že to je neskutečná příležitost, že díky Miss Czech Republic jsme mohli se podívat takhle úplně na druhou část světa. Můžeme předat ještě mikrofon dál? Určitě. Já jenom vím, co si teď myslela v hlavě moje babička, protože ta říká, že vlastně ani moderování není práce a když si zmínila to focení, že je náročné, tak vlastně určitě by kroutila hlavou. Tak vlastně, co je to nejnáročnější na, tom, na té vaší profesi? Tak... Přímo na tom Zanzibaru si myslím, že bylo hodně velký vedro, takže jsme museli stávat i brzo kvůli make-upům, vlasům, aby nám to vydrželo a fotili jsme spíše ráno, dokud není sluníčko, takže tohle to asi bylo. Bylo tak... tak... stávání ve dvě, ve tři ráno, aby jo, se jo, se jo. stihlo udělat Je, tím, je no. strašný, no. Takže žádná strašný. dovča. Jo, jo. Teď... Pak by člověk mohl dopadnout třeba takhle, jo. že vypadá takhle, jo. ne takhle. Pozor. E, Tatiana, ještě na závěr, kam to potom vede, pokud a samozřejmě jedna z holek uspěje, tak jaké jsou ty další postupy, kam až se můžou dostat holky? Naše světová soutěž největší je Miss World, kde vlastně Tatiana Kuchařová vyhrála v roce 2006, takže my doufáme, že se nám to také podaří, aby jsme měli prvenství na této světovce. A posléze potom máme další čtyři dívky, které také letí reprezentovat Českou republiku na světové soutěže Grand Slamové. My jsme vlastně soutěž, která vlastně čtyři z pěti Grand Slamů. Hmm což určitě znáte z tenisu, to jsou největší vlastně soutěže, u nás soutěže krásy. Takže děvčata z této desítky uvidíme pět, jakožto delegátky za Českou republiku již na tento podzim. První vlastně světovka už bude v červenci. Takže. A v sobotu se rozvíme, která z finalové desítky to bude. Dámy, držíme moc palce, diváci to budou moci sledovat v sobotu večer na Nova Fan. No a my tímto se loučíme tady s dámami, děkujeme za návštěvu. Můžete jít na kachnu. <laughs> jo? Je to, je to za vámi, můžete se jít najíst. Vám děkujeme, že jste sledovali a přejeme krásný zbytek pátečního dne a hlavně fantastický víkend. Říkali jsme, že má být hezky, tak si to pořádně užijte a v pondělí v 5.55. Ahoj! Krásný Ahoj! Víkend.